Takže vítám všechny příznivce portálu Masters a dneska máme 15.12.2013, je už po 20. hodině a já, jak jsem avizoval dopředu, jsem soutěž tu typovací, která začala, pokud se nemýlím, teď se musím podívat, v 10. měsíci, 3.10., tak jsem ji dneska ukončil trošičku dřív, před Vánocí, a to z toho důvodu, aby ten jeden šťastný výherce, nebo ten, který správně typnul tu soutěžní otázku, měl tady ten shortcode track 1x24 ve 4VDčku od firmy Lozy už doma pod stromečkem. Jak všichni víte, určitě se sledovali v průběhu té soutěže, jedná se o RTR sadu, kterou jsem v podstatě měl od firmy Astra z České republiky a v podstatě auto jenom nabijete a jezdíte. Má perfektní jízdní vlastnosti, takže jeden z vás ho vyhraje. Ta soutěž tedy byla ukončená, já jsem uzavřel ve 20.00 tu soutěž samotnou, přišlo strašně moc odpovědí, nebo respektive tipů, ale pouze 36 jich bylo správných. V tuto chvíli už na portále Masters máte těch 36 lidí, kteří se trefili. Na výběr bylo ze třech odpovědí a to na otázku, kolik dat nebo jaké místo zabírají data na tom serveru. A to se týká jednak fotografií a potom také veškerých databázových dat, to znamená článků, příspěvků, rychlých zpráv. Já jsem přirozeně k tomu datu zahájení té soutěže udělal jednoduchý print screen a tady může kamera zabrat ten celkový součet, který je v gigabajtech a je to 7,359,661 a nějaké drobné. Já jsem to přirozeně zaokrouhlil na 7,4 GB, ano, nebudu si hrát na drobné. To znamená, z těch typů, které byla 5,2, 7,4 a 10,1, tak B bylo správně. 7,4. Takže 36 lidí si to typlo správně. V tuto chvíli už jsou na internetu zveřejněny a my teďka musíme z těch 36 lidí, vylosovat výherce. Nebudu to dělat nějak komplikovaně, bude to losovat můj 10letý syn, který v podstatě připravil losovací lístečky. Vidíte, že v tomto hrnečku, nebo jak bych to nazval, v podstatě bez problémů vylosuje jednoho z vás, až vám ukáže, jak ty lístečky vypadají a řekne jméno. Ano, teda pardon, číslo a já potom ukážu na počítači výherce. Takže každý lísteček je v podstatě takhle popsán, tady vidíte třeba, že je číslo 10. No, když si vyberu nějaký jiný, tak třeba číslo 11 a tak dále, ano. Takže já teďka tohleto osudí zamíchám. Tak, teďka ty, Marťo, se nebudeš dívat, vytáhneš jeden papírek, pouze jeden, ano, máš, výborně. A řekneš číslo, nebo ukážeš na kameru, co tam je? 16. Takže 16 vyhrála. Tak kdo pak je 16? Tak se podíváme do pořadníku, pardon, já se musím podívat do souboru Excel, protože tady to mám pěkně, jak si všimnete, já vám popojedu. 16 je Ondřej Novák a mám tady samozřejmě na něj potom kontaktní e-mail. Takže, jak vidíte, ještě pro vaši informaci, od jedničky, tak jak vaše typy chodily, pan Samuel Ciencela byl první, kdo poslal odpověď správnou a pak dále všechny ty lidi, tady vidíte, buď měli jméno příjmení nebo jenom nějakou přezdívku, hlavně kontaktní e-mail, aby vás mohl kontaktovat. Tady vidíte, že těch 36 typů, ano. Takže číslo 16, já ho tady označím, je to pan Ondřej Novák, já ho budu neprodleně dneska kontaktovat, abych, pokud mě do mailu nedal svou korespondenční adresu, případně pokud byl někde blízko Brna, můžu mu to předat osobně, já mu gratuluji tady k té výhře, doufám, že mu bude sloužit. Je to přirozeně v záruce, takže kdyby tím něco bylo, tak přes mou osobu se to může vyreklamovat. Takže já všem děkuju, těch typů bylo opravdu hodně a hlavně to bylo od v podstatě lidí, kteří absolutně neznám, kteří rozhodně nejezdí na závody a nepatří zatím do té naší komunity úzké. Takže já jsem za to velice vděčný, že do té soutěže vstoupili prostě široká veřejnost, dalo by se říct. A myslím si, že příští rok zase něco takového zopakujeme, protože ten Ježíšek se vždycky blíží a mělo by to tak vždycky být. Takže ještě jednou gratuluji výherci, ozvu se vám, pane Nováku, a brzy zase na mě soutěže na viděnou.